Ahoj, já vás vítám u mého prvního videa. Já jsem LPS Casey a chtěla bych natáčet na tento kanál. Proč vlastně chci natáčet na YouTube? Protože vlastně mám ráda natáčení videí a různé focení. Tak jsem se rozhodla, že bych chtěla natáčet na YouTube, jako někteří YouTubeři. No tak doufám, že aspoň trochu budu v tom dobrá, což trošku pochybuju, ale to nevadí. Já se nějak zkusím polepšit. Doufám, že příští videa už budou lepší. A vlastně vám můžu říct, kolik mi je let. Je mi 12 let. A přemýšlela jsem, že budu natáčet na YouTube už hodně dlouho, asi od roku 2016 nebo 17, ale nikdy mi to nevyšlo, protože jsem nevěděla co a moje videa, když jsem jen tak natáčela, tak vypadaly hrozně. Teďkonc to doufám bude lepší. Ale teď už se fakt chci rozhodnout, že budu natáčet a budu... Chtěla bych natáčet do té doby, než mi to nepřestane bavit. Tak jo. Co tady ještě budu natáčet? Budu tady natáčet takovýhle nějaký povídací videa. Možná unboxing, ale to je možná, pokud budu mít nějaký ty fanoušky. Potom ještě budu natáčet nějaký LPS příběhy a možná i videa z dovolený a tak. Takže... No, takže tak. Jelikož moje první video je trošku horší, tak se určitě zkusím do příště zlepšit. A já se s váma loučím. Tak zatím ahoj. Ahoj lidi, já jsem Šimon. A dneska budu natáčet kasárny, až přijde kámoš. Možná. A tady je... Čau, já jsem Zdeněk a můj kanál je Zdeněk Langer a jestli víte, já taky natáčím, můžete mi tam nechat odběr. Už asi dávno víte, že já natáčím, tak se tam mrkněte a dejte mi odběr. No, takže počkejte teďka. No a tady je můj kamarád David Novák. David Novák. Natáčel bývalý youtuber. A na co se? A my půjdeme prozkoumávačku... Ne, na to... No, prozkoumávačku kasáre. A... Takže až kámoš doježíš nějakou motu divnou, tak budeme... Mota, co není mota? To je jedno. Tak budeme u kasáren už. Takže... Čau. Takže jsme znovu tu, už jdeme k těm kasárnám. Jsme venku? A když no, se... jsme venku tady všichni. A tady je to takový trošku... Prostě to. Je to takový... Tady je kamoš? Ty místo? No a teďka jdeme. Teda, já nevím, jak to přes... A teďka teda půjdeme ke kasárnám. Takže... Pojďte fotku všichni. Takže... Okay. Dobře. takže teďka půjdeme k těm kasárnám. Tam mi vám dáme... Počkejte chvilku, za chvilku... Za chvilku tam budeme... Dáme střih. No, takže jsme tu, koukejte ty kasárny. To jsme natáčeli, ale nevěděli jsme, jak se tam dostat, a teď víme, jak se dostaneme. Přele, předjít plot. Tam už jsem napsali,
odběr a napsali jste tam, přelil jste ten plot čtverečkovaný, tak tady je. Tady, čumte. Kdo? Tady prej někdo je podle mýho kámoša. Kde je kámo? Kde jsou ty kasárny? Tady jsou dveře, ale kde jsme zkoušeli? To bacha, dobře, jde? To otevřít? Bacha, ne, je to ještě. A dívejte lidi, dívejte. Jo a napište nám do komentářů, který je nejlepší youtuber, buď já, Zdeněk Langer, David, nebo Šimon. No, já jsem až dneska začal s tím, a to jedno. A dejte nám za toto video, prosím, co nejvíce lajků. Tak aspoň tak těch 30. No, to by nám stačilo. Jo, protože 10. Tak a... Jelenáře, bude moje první video. Tak a... No, má první video. Tou zahradou. Jakou? Jo, tady to. Tuto? Začneme tou zahradou, budeme až tam. No. No a koukejte. Takže čau lidi, já jsem opět Koky a v dnešním videu tady bude taký house tourek, jo, house tour. A v dnešním videu vám chci ukázat můj house, takže my studio a pojďme na to. Takže první věc je tato zrkátko, jo, ty vole. Normální zrkátko, jo. Nic takový, že tady je Bécko, ty vole. Tady je určitě, že šatna. Tady koupelna. To se všechno neprojde tady. Tady jsou vstupní dveře. Tady je všechno tohle. Jo, všechno tamto. Tam výhled, tady někdo jde. A můžeme se přesunout do kuchyně, která je tady největší. Tady a tam. Tady je obývák a tady je taký menší obývák a tamhle teď koukám nějaký ten dobrý seriál na Markíze. A tohle je gauč a takhle, tohle jídla. A přesuneme se do místnosti, které se vyvolá jenom studio a teraz tady není, no teraz je tady dost bordel. A tady je můj PC, tady je můj mikrák, tady je můj merch, kupte si ho, pojďte do Filakova a kupte si ho, jo. Tohle je můj mobil, já natačím na druhý mobil. Můžeš tohle. A pěkný výhled na město Filákovo. Ano, moc pěkný výhled. Hodně. Tam jde BMWčko. Tamhle. Pojď. Tohle by bylo z toho videa všechno. Děkuji, že jste ho shledli. Přidále zanechejte ten komentář nebo like. A za shlednutí jsem radši, alebo za odběr. A uvidíme se příště. Tak já vás vítám u mého prvního videa. Ano, vidíte mě, protože nechcete mě viděli. A teď tohle je moje studio. Takže tady mám televizu, na které bude možná i hrát nějaký ty série, single player a tak. A tamhle máme okno, kde máme nějaký ty, že jo, věcičky. Tamhle máme. Tam už je hlavní studio, tam už teda natáčím. A to už má skříně. Ano, a jinak to je všechno, protože tyhle videa už můžou být krátké, ale za když se to vím,
Takže když tady, takže můžete dát nějaké lajky, ale jiná podmínka. Když bude 3 miliony odběratelů, tak se odhalím. Fakt se odhalím. Ale to díky vám. Takže jestli chcete, tak opravdu to udělejte. Když budete dávat lajky, odběry, tak vám dávám tisícovky, to nevíte. To prostě vám přijde do mailu a máte tam. A prostě dáte mi peníze. A já budu mít taky, protože za cenu, že jo, budu streamovat a tak. Ale to bude za dlouho, že jo, no, tak. Ale jinak, jako, dobrý, budu i challenge s maskem, jako. Takže bude to prostě super tento kanál. Jestli se vám taky zdá super, tak mě taky udělejte. Ale prostě odbírejte.